Dobrý den, já se jmenuji Bernadetta, vítejte na mých stránkách Getting Better. A tohle je další část konference Smlouvy z ráje. Pište mi otázky, pokud vás budou zajímat do zpráv anebo do e-mailu. Já se vám pokusím a potom na konci potom ty konference na ně odpovědět. Eventuálně se snad můžeme zavolat, já ještě nevím úplně, jak ten Facebook funguje. Takže další téma dnešní se bude týkat krátkého povídání o rozhodnutí pro inkarnaci, výběr inkarnace. V té spirituální regresi tam je moment, kde se díváme kde se rozhodovalo o tom, než o tom, jak se bude inkarnovat na Zemi jako ten člověk s tím jménem, který tady dneska v tom sezení leží. A tam zkoumáme všechny možnosti, všechno prostě, co tam bylo. Protože lidi určitě vždycky se diví tomu, že by jako ty, kteří znají nějakou teorii, tak slyšeli o tom, že každý si vybral sám, že se sem narodí a tak dále a ten život je tak mizerný, že si říká, že to není možný, proč jsem si takovýhle věci tady vybral, to je nesmysl. Tak tam se podíváme a on, protože už viděl ty svoje jiné minulé životy a už v podstatě poznal, jak jeho duše se od jedné inkarnace k druhé posunuje, jakoby roste, něco se dalšího učí nebo sbírá informace, to v podstatě roste, tak chápe, že už to má i určitou kontinuitu na Zemi a že teda přichází do té další inkarnace dneska jako Honzik. A tak se tam dívá na to, jestli tam měl nějaký jiný možnosti na výběr, nebo jestli to byl jenom ten život, jako je tady dneska Honza. A ukáže se, že třeba měl a že tam si mohl vybrat narodit se v Africe, narodit se v chudý rodině se spoustou sourozenců a nebo prostě v úplně v jiných podmínkách a někde úplně jinde a jak vidí podle toho, jaký má smlouvy nebo jak se domluvil s těma ostatníma dušema, tak vidí, která je nejvhodnější a která možnost je nejvhodnější a která možnost mu nejvíc dá nejvíc příležitostí dělat tady na Zemi to, co si sám určil. To, co si určil v rámci toho učení, co si chce zvládnout na té osobní úrovni například, ale taky toho, proč sem ta duše přijde na Zem se svojí, jak bych řekla, duševní znalostí duše, nebo no, znalostí duše. Protože každá duše má nějaký téma, na kterým pracuje, nebo na kterým je jako duše. A to nějakým způsobem tady dole na zemi uvádí v realitu. Takže třeba přichází sem jako duše, aby dělala, nevím, léčení zvukem například. Jo, jsou různý. Teď hodně se to přichází do módy léčení zvukem. Tak já jsem pár těch klientů měla, kteří skutečně přišli na zem taky proto, aby pomáhali lidem napravovat ty fyzické těla zvukem. Takže různýma prostě technikama zvukovejma tady pomáhají vibracím. Nebo různým způsobem chtějí pomoct lidem tady, takže jestli je to jako jakýmkoliv způsobem, nemusí to být vůbec nějaká terapie nebo vůbec ne.
To je, může být jakýmkoliv způsobem, prostě můžou pomáhat lidem víc lidem, nejenom na té osobní úrovni, ale na větší úrovni. Potom taky, proč přišli na Zem, proč se třeba inkarnovali do určitého místa na Zemi. Tam je zajímavý říct, že každá ta duše má, nebo každá duše, má jistý souznění s určitýma vibracema na Zemi. Takže je to tak, že vlastně tam, kde se cítíte dobře, tam, kde se opravdu cítíte dobře, jako fyzicky dobře, tak tam patříte. Tak tam vaše fyzické tělo patří, tam prospívá. I když ta duše se může narodit třeba do nějakých jiných podmínek, nějaký jiný zemi, ale postupně třeba se přestěhuje a žije potom a skutečně vzkvétá a rozkvétá až někde jinde na té země, kam se přestěhovala. Eventuálně pořád cestuje a pořád roznáší, co jsem přišla roznášet, protože souzní s tou zemí, s různýma částma ty země koule podle toho, jak je schopen prostě se vibračně, jak bych řekla, souznít, tak některé ty duše jsou velmi, velmi šikovný a skutečně ten svůj potenciál duševní přináší a uskutečňují kamkoliv jdou. To jsou třeba lidi, kteří pracují v kde pomáhají ve válečných konfliktech a pomáhají jako humanitární pomoc a takovýhle. Tak no, potom třeba přijdou, že na té úrovni, že pomáhají prostě na planetě, takže pomáhají dát dohromady právo, určují právo, dávají rámec právní pro to, aby neděli křivdy chudým lidem a podobné věci. Pak je tam třeba příklad, že jsem přišel na Zemi, abych dával radost ze života, radost prostě dál rozdávat kolem. A to je třeba příklad paní, která dělala asi 1000 různých zaměstnání a nikdy neměla pocit, že by u nějakého zaměstnání měla nějak zvláště zůstat, protože jí všechno bavilo. A to skutečně ten jako rozlet těch zaměstnání bylo prostě všechno. tak ta přišla rozdávat radost ze života, protože ona skutečně taková jako bytost radostná. A tam teda vůbec nevadilo, jestli pracuje jako tohle nebo jako tohle, protože tam byla sama za sebe, jako osoba, jako sítivá duše tam. Pak jiný duše třeba přijdou sem jenom rozdávat lásku, nebo učit lásku, nebo ukazovat lásku, nebo něco takový v tomhle tom smyslu. Jiný duše zase říká, že jsou tady kvůli posunutí vědomí. To je takový velikánský téma, do kterého se dá zahrnovat úplně všechno, tak tady se vždycky ptám konkrétně, jak to dělají. Takže to jsou témata duše, která sem přijde dělat svoji duševní práci. Pak sem přichází dělat ty témata těch osobních vztahů, o kterých teď chci mluvit víc tady v těch smlouvách z ráje. Tak další otázka vždycky je, jestli jak je to s tím výběrem, jako co jsem si to tady opravdu vybral, teda. Opravdu jsem si vybral se sem inkarnovat, takže už vidí tu souvislost toho a chápe, že jo, že teda si to vybral a že teda souhlasil s tím, sám se sebou souhlasil, že teda přijde na Zemi znova. Eventuálně poprvé, ale přijde na Zemi. Tam hrajou roli určitě i duchovní průvodci a rada starších nebo těch světelných bytostí, které nám pomáhají tady na Zemi. Já říkám světelné bytosti, ale na těch úrovních tam už jsme v podstatě všichni tak spojení, že
Myslím, že je to vlastně jenom zase vyšší součást nás samých, kdo si tam radíme. Ale to už záleží na tom, jak každý to chápe. Tak tam určitě hraje roli ta rada toho, že můžeš to udělat takhle, můžeš to udělat takhle. Můžeš zůstat tady a odpočívat, ale tady to by si zase nestihnul udělat to, co si už minule nestihnul udělat. No tak jo, tak já jdu, tak já teda půjdu. No tak já teda půjdu. Takže i když to nejsou příjemné životy, nebo jsou docela namáhavý, tak vždycky jsou vlastní rozhodnutí té duše. Lidi to popisují, takže potom jsou jako, no koukám na zemi a je tady takový tobogán, tak já si jedu po tom tobogánu. Nebo v jiném případě, no tak je tady taková mlha, tak já do ní skočím a to vím, že už budu na zemi potom, tak prostě skočím. Někdy je tam tunel, někdy je to opravdu jako tunel, ale vždycky to jde rychle. Vždycky to zpátky na zem jde rychle, ta duše. Nebo řeknou, no tak jo, už to chápu. A i když se mi nechce, tak rozumím, že jsem prostě musím, že to musím dokončit. Já to prostě chci dokončit a už se s tím nebudu dál patlat, už jsem to tolikrát zkazil, tak tentokrát to udělám dobře. Nebo zkazil, nebo něco nedodělal, no, tak dále. Takže to se týká inkarnace, rozhodnutí duší pro inkarnaci. A zase je to spíš teoretická část, ale k těm praktickým se dostaneme za chvilku. V další části já vám povím něco o tom, jak se spojí tělo s duší, duše s tělem. A to je pro dnešek všechno a uvidíme se později. Hezký večer!